Čau, já jsem Davos a dneska si budeme reagovat na kosmetický adventní kalendář 7 od Šopaholik Adel. Jo, bohužel, už jsem to taky přišel. Takže kdybyste chtěli, tak mě určitě sledujte na Twitchi a jdeme na to. Takže ahojky lidi a melonkové. Máme tu Jasné, zdar Adel. To asi známe hodně. To je jedno. Prostě zdar Adel. nový video a zase Douglas. A opět zase náš oblíbený růžový z Douglasu. Růžový adventní kalendář a dneska je 7. prosince. A budeme si otevírat 7. růžový z Douglasu. Růžový adventní kalendář a dneska je 7. Tak kdyby přemýšlela, že minule jsem řekla 8, tak dneska řekli 7. Teda 6. prosince. A já nevím mluvit. Budeme si otevírat 7. okénko. Super, bomba. Tak. A budeme otevírat na tomto krásném adventním kalendáři 7. okénko. Já najdu číslo 8. 8, 7. Adventním kalendáři 7. okénko. Já najdu číslo 8. Vydržte. Hey, what the fuck? Adventním kalendáři 7. okénko. Řekla 7. okénko. Já najdu číslo 8. Vydržte. Tak to je... Já totiž absolutně nevím, kde je číslo 8. Už ho vidím. Ne, Tady takhle 8, dole, 7. tady dole máme číslo 8. Tak si spolu otevřeme číslo 8. A Ne, já jsem blbá. No to seš? Ježiš, sorry lidi, já jsem úplně blbá. Ne, číslo 8. My si musíme otevřít ještě číslo 7. No, Já jsem zapomněla na číslo 7, já jsem trdlo, ale. Tak počkejte, tak já najdu číslo, jo, tady. Musíme si otevřít, protože je ještě 7. okýnko, takže číslo, počkejte. Takže číslo 8, dneska otevíráme číslo 8. Tak, zase řekla 8. se nachází. Proč 8? Počkejte. Takže číslo 8, dneska otevíráme číslo 8. Proč 8? Musíme si otevřít, protože je ještě 7. okýnko, takže číslo. Tady máš 7, tak otevři 7, ne? Ty ukazuješ 8. Číslo, počkejte. Takže číslo 8, dneska otevíráme číslo 8. Tak ano, u 7 řekne 8. Tak a v čísle 8 se nachází, hned vám to řeknu, super, co se nachází bomba. V čísle Leskám 8, normálně. až mi to půjde otevřít. Půl hodiny budu otevírat. Jedno okýnko. Tak, otevírám teda číslo 8. A v čísle 8 je zase nějaký štěteček. Minule jsme tam měli štěteček na rty. Kamo. 8 je zase nějaký štěteček. Minule jsme tam měli štěteček na rty. Já se vsadím, že teď normálně otevře a když bude kosmetický adventní kalendář číslo 8, tak otevřeme 7 nebo 9. A dneska tam máme další, Jak zničit věc? Part 1. Kupte si Shopaholic Academy. A dejte jí adventní kalendář. Kosmetický. Dneska tam máme další, já už vím, co to je za super, mama. štěteček. To je štěteček na oční stíny. To je na oční stíny. Jo, miluji si malovat oční stíny, fakt. Takže číslo 7 je otevřeno. Kámo, ona řekla 7, to je hustý. Ona neřekla 8, ale 7. Kámo, lidi, to je normálně, to je zázrak. A měli jsme tam další štěteček. Máme tam štěteček na oční stíny, takovýhle krásný chlupatej. Takže štěteček na 8. Druhá je
To je klidně. Na oční, takhle, na oční stíny, to je pecka, to se hodí. No, a číslo 7 je otevřeno a zítra si budeme otevírat. Já to uhádnu a budeme otevírat číslo 8. Nebo řekne teď omlem 9, nebo ona řekne, že bude otevírat 8. A ve videu kosmetický adventní kalendář 8. Prosince 2023, tak otevře 9. Já se vsadím. Číslo 8, takže čekujte můj YouTube kanál. Od kdy tohle je srdíčko. A číslo 7 je otevřeno a zítra si budeme otevírat číslo 8, takže... No, moment, já si chci udělat moment. Já si chci udělat normálně snímek, bych to pak dal to na miniaturu. Dobré. Dík. Čekujte můj YouTube kanál. Super. Už jsem normálně to. No. Takže ahoj klidně. Počkej, kolik. Ty kokos, tak kdo se tam Můj skvělý přítel muž. A je pusto. Mně se líbí prostě ta profilovka. Já si ji uložím, tak. Vy to nevidíte. A dám si tam shopping, tak. Vy to nevidíte, aha, tak nic. A how obchod Lidl. Aha, ale já chci videa. Tak. Cesta taxipod směr Staroměstské náměstí. Ona vydala 2 videa, to má i přes to. To je hustý. Bude mi tak přes milion, ne? Ne komentář, chtěl ty informace. 62 000 odběratelů, jo, a 37 milionů. To je hustý. Třeba jsem nevěděl. Já si to čtu v hlavě a nic neříkám. Šopaholik. A ty no. To dokážu taky. How obchod Tesco. Takže ahojky lidi a melonkové lidi. Nazdar. Na tohleto video jsem omylem klikl, takže já se tady loučím a nazdar. Sorry, že jsem na to omylem klikl. A ona má úraz. Ona má úraz. Kolik to natáčí? Ona to natáčí v 7 večer? Je to nový hal a tentokrát je to hal z Teska. On tady byly obrovský tašky. A nejdřív se ukážeme tu tašku, kde mám mražené věci, co potřebuji mrazáky. Tady mám... Wow, hustý, to patří do mrazáku. Tak to jsem nevěděl. Mrazivé věci patří do mrazáku. Hustý. První nákup, vybrala jsem takovýhle makronkový tašky. A nice, pohoda. Dvakrát, já vám to ukázat tady takhle, dvakrát od značky Vodňanské kuře, holandský řízek smažený se sýrem. Tadyhle ten. Holandský řízek smažený se sýrem. A mám to dvakrát, bude mrazáku. Cože? Dvakrát od značky Vodňanské kuře, holandský řízek smažený se sýrem. Tadyhle ten. A mám to dvakrát, bude mrazáku. Nice, pohoda. Do mrazáku. Mrazáku to nám s Honzou hrozně chutná, to je od značky Don Pepe. Je to bramborové knedlíky s uzeným masem. Takový dobrý. Je dobré, ale tak když to máš třeba po domáčku urobené, tak to je lepší. A hlavně to mega dobře chutí. Chutná, nemluvím to, na to jedno. Mega dobře to chutná. No. To je si všechno na mrazáku. No. Takže to je uklidní na mrazáku. Ty mi chceš říct, že tady toto tak je rozdělené mrazák a toto tak je lednička.
Tak a teď přijdou věci do lednice. Tak jako si tam dám vychladit, jsem si Ne, to jsou 3,27 asi. koupila tady, to nic nejsek šampáň, jo. Šopaholik, alkoholik. Jsem potřebovala Tak moment, další snímek. Tak, až mám něco na miniaturu. z toho všeho stresu. To nic Jasně, není, stres. ani alkohol. Pak jsem si tam koupila tady, Je, ale tak dobře, no. tady tu limonádu, vineu. Prosím, jestli tady někdo mě sleduje a bude někdy dospělý, tak si nekupujte alkohol, víno, cokoliv. Plechový. Ne plechový. Plechovce jo, ale nikdy ne v plastu. To jsou prostě... Není to dobrý. To spíš tady ve sklenice. Já nevím, 100 do toho dát. A ne toto. To je fuj. A Honzík si tam Nebo pivo. To vám strašně ničí játra. Strašně. koupil tady tu neperlivou vodu, rajec. Kámo, proč si někdo kupuje neperlivou vodu, když tady, no to tady ne, ale někde tam nebo tady, tak si můžeš dát led, cokoliv, dáš si to na stupeň a máš z toho normální vodu. To je blbost. A tak šlo by to, ale prostě, proč si kupuješ vodu? Třeba balík vody. Na co? Proč? No a tak jestli třeba si měl řízení v autě a neměl si co spít, tak to chápu. Jo, a ptáte se, kde mám prstínek zástupní a ten tu pacičku psí. To je kvůli tomu, to mám sunulý, protože až dotočím tady ten hal, tak si budu mít hlavu a do sprchy. Tak, jedna taška je prázdná, takže... Ne, protože se určitě rozešla s tamtím Patrika, nebo kdo to je. Proč bys měl mikrovlnku ve skříni? Prostě slovíčko. Tanky na korbačíky. No to ne, jasně. Která koupila od Galbány dvakrát. Tadyhle tu mozzarellu. Aktivě jsem dlouho Jo, neměla mozzarella tady je ten dobrá. To je merunkový mega drahé. jogurt od Aktivě, tak jsem si ho vzala. A Honza Mega si tam drahé to je. dala Asi 400. možná. Risol Classic. Tadyhle ten jogurt. Jo, a rýže. Jo, a ještě mám do lednice to, já to prostě žeru, to prostě je moje droga. Piknik, prostě to je moje Cože? Kamo, droga. No tak moment. do lednice to, já to prostě žeru, to prostě je moje droga. Tak, další snímek, bohužel. Och, já vám říkám, že na mém budu mít nabombenou Piknik, miniaturu. prostě to je Tohle. do lednice to, já to prostě žeru, to prostě je moje droga. Piknik, prostě Yes, ale teď lepší. A tak, já už to nebudu zdržovat. to je moje droga, že jo. Tak, teď vydržte chvíli, já to uklidím do lednice. Dobré, tak a to aspoň to. To říkám správně. A, Pringles. Tadyhle, jo, ještě jsem si papriky, vydala, no. pardon, ještě jsem ne... A já musím se mluvit v klidu. Pardon, já se ještě akorát... Na. Takže momentík. A to tady ještě... Mňam. Uklidíme chipsy, uklidíme palačku. A je z pohoda. Jo. A líbil tady ten rychlý hal z Teska. Tu barvu, aby mi vydržela Já super. fialová. A budu si... Tak jo, určitě dejte odběr. Já vám to hned ukážu. No. Jo. Nevím, jestli to nezní, ale nevadí. No, když půjdete, tak tady takové tlačítko odběru a dáte like. No a tohle asi by mohlo být všechno. Určitě pak zajděte na Twitch Davos 001. Tady teď se toto pak za pár dní změní toto. To bude Davos 001. A to je asi všechno a zatím zdar.